Připravil jsem pro vás balíček mých nejpoužívanějších presetů pro Lightroom, které vám usnadní práci a zkrátí čas strávený úpravou fotografií. U všech presetů je možné snížit sílu jejich působení na konkrétní fotografii, případně si každý upravit dle svých vlastních preferencí. Součástí balíčků jsou i mé oblíbené převody do černobílé fotografie. Objednávejte už nyní e-mailem nebo telefonicky za zvýhodněnou cenu 299 Kč.